tak, že přiběhneme těm vojákům, pobereme si questy, zkusíme vyluštit, co to je, a No. poběžíme společně a budeme brát všechny itemy, které najdeme. A ty itemy se do sebe stakují, takže někdo bude brát, nevím, třeba cobblestony, další bude brát jako ty šutry na házení a potom se budeme mátit klackama. Na ty kasy, že taky musíš jít? Teď už ne. Aha. Teďkom jsou na řadě jiné povinnosti. Mlátit se klackama je velice důležitý, Miko. Jo. Já jsem měl umít nádobí a to jsem stihnul, když jsem byl mrtvý, takže asi tak nějak. Takhle. Za kterých chvíli mi máš nádobí, jo? No, vyhodil jsem ho z okna, víš, jako. Dali? Hrajem poprvé nebo normálu? Hrajem poprvé. Poprvý. Takový jednohlasý son, jaký to je. Půjde někdo inženýra? Já už ho mám. Tak já jdu sem Maraudéra. Postavit minut, jo, to je zajímavý, ona má nízký cooldown potom. Zabijte ty villagery, zabijte ty villagery. Já dostávám nyní bohu. No do prdele. Musíme, a co je reputace 1 a reputace 2? Kde je ta reputace 2? Mobile phone. To je jako tady víc frakcí, jo, jako ve Stalkerovi, jedno jsou duty, povinnost, jedno je svoboda. Svoboda. Jo, ty si to pamatuješ, jo? Svoboda v zóně. Cuk je. Tak jdeme, můžem. Navr ty questy. Navr questy. Ještě ten kolo můžu prodat. Jdeme toho shopu. Ne, navr questy. Ok, mám všechno, jdeme. Ne, navr questy. Počkej, smuggling, bring marijuana from the bar. Aha, kde je bar? Ah, energy bar. Tak fajn. Takže já budu, kolik, aha, tak ten flip. Dobrý, tak já budu sbírat šutry, jenom rok. Rok. Jste? Questy. Ty questy jste vzali pro všechny, nebo? Jo. Tak jestli to vidíš, ty blaho, jestli vidíš ty, jestli vidíš to ty, ten new quest, tak jo. Já tady postavím věšku, do které oni budou střílet. Ty máš to pistol zase, že? Já si ukrát. Já už jsem taky postavil věšku. 50 goldů. Nice. Jaj, tady tohle musíme zabít. Jaj. K té věšce moji, já mám prostě... Ne, tady předtím byla pistol, proč tady už nesnejí pistol? Kde je ta věška? Jo, tady. Tady předtím byla pistol. Ok, musíme ho zastřelit. Ty věšky dostáváš méně goldů, já ho musím zabít právě. Day city becomes much safer place, aha. Destroy buildings. Nice, 50 bolů, díky. Já tak z toho jsem taky dostal 50 bolů, když jsem ho zabil. Takže můžu třeba tohle odstupat. No víš co? Já to hodím sem. Pryč. Já už tady nebudu zombíci. Jo, fakt je to funguje. Já jsem odpálil dveř do baráku jednoho. Já mám jablka. Aha, tak jablka si vem ty. A já budu sbírat cobblestone a rock, jo? Co sbíráš ty, to je mi fuk. Righto. Když tak buchni do toho zombíka. Aha, tak to je špatná cesta. Já mám vem ten pleb a po něčem to hoď, jako on se to špatně prodal. Page from unknown mistake. Fine, radio nechám tady. Cobblestone, cobblestone. Centrum města zombie. Bylo ztraceno, evakuace z míst ze zóny nebezpečí pokračuje. No, bych chtěl další level. Nevím, co si mám dělat s těma z... Kurva, tady těch zombie kudy nějak hodně. Tohle pozbírám já. Dobrý, jdem dál. Potřebujeme trávu. Jo, tak takhle. No, vejdeme. No, počkej, já zkusím sejmout. Já chci taky, počkej, tam je. Zabijte toho demona, tady je demon. Aha. Tak, to je tam, je, tam je postižený démon, on lítá na místě. To je ten boss? Cerebark, jo. Jo, jenže on je postižený, jo, lítá na místě. Tohle, prosím tě, pojď sem, já ti dám zbraň. Počkej. No tak je tady na zemi, já mu nepotřebuji. Mám pistol. Je, ty máš ještě další zbraň, jo? Jako potřebuji, ale jako... Ty vole, tady znásilňuju ženskou. Můžu se přidat? Ok, dobrý, takže jo, tohle je soukromá akce, tak já mizím. Rebar? Co je rebar? To vím, to je zbraň. To takhle.
A myslím, že nám zničili ty. Use to create bow. Ne, ty dvě věže jsou níž trošku. Já jsem tady postavil další. Tak kurva, tady je tenhle. Postav taky další. Počkej chvilku. Only worth it will survive. Tak ale nebudeme to stavit jak žebráci. Ne. Lol. Stavit to jak židá. Nice. Bunger, co? Burger, jo, aha. Naše bunger. To se takuje, to je jiný. Aha, tak už mi to zničili. Hej, fajn, to si nechám tady. A jdu si pro náboje. Potřebujeme trávu. Z baru. Víš, kde je bar? Bar? Když dáš... Když dáš escape, dáš search on map. Search on map, tak ti to nejde. Dáš bar. Je tady. No to jsou easy prachy. Yes, my lord. Righto. Off I go then. All right. Okay, easy prachy. Off I go then. Demon. Yes, my lord. If you want. Off I go then. Righto. That's it. I'm dead. Yes, my lord. Další ammunition. Když já nemůžu kliknout na to ammunition. Já mám pistoli. Já našel pistoli. Nice, dobře ty Miko. Na zemi. Baráku jednou. You can't spend stars, Merky, blablabla, no, tak to mě nezajímá. Every shot takes away the candy, čo už je kolik jiný. Build reputation. Ty brde, tam se vzala dole zombíku. Yes, my lord. Alright. O, tady jsou auta, konečně, mám auta. Máte auto? Jo. Nice, mám reputaci. 500 goldů. Jo. Já nemůžu do toho auto vstoupit, co si děláš, co? Proč nejde do toho auta vstoupit? Při reputace. Nebullshit. To je závadě, no. Toto auta, triple. Tak oni nechcou teda, no. Tak ty si se mnou povídat nechceš, ty čuráku, jo? A ty máš to, jo. Pětistovku teďka. Quest complete, aha. Brne, ty máš pětistovku, jo? To je jenom u jednoho. Ne, mám, ještě jsem prodal tu demo do Vruši. No jo, a dostal jsi ten quest pětistovku, ne? No, to taky. Hrozně broken. Policejní vesta. Já myslím, že do toho auto bude vstoupit. Bullshit. Yes, my lord. Yes, my lord. All right. Ne, ne. Righto. No to zahodím yes, sem a do sbírat čutry. All right. Righto. Nakoupil jsem si trošku víc nápojů, jo. Mám stovku, tak snad to půjde. Off I go then. Ty turety nějak zmizely tady. Oni je zničili. Tam bylo obrovský. Jo, tak postavíme nápoj. Další, kde seš? Já jsem teďka dole u mariňáku. Fakt? Tak prosím tě, pojď na ten střed ulice sám. A já tady postavím jednu a ty postav vedle. Pepperoni, pepperoni. Mobile phone. Ten jsem taky našel, no. Peperoni, pizza. Last learner. Quest complete. Teď potřebuješ sim kartu, no. Nemáš sim kartu. Ne. Zase tak věžku k věžce, ono je to lepší, protože se kryjou navzájem. Já už mám větší tu věž. Já mám nějaký quest splněnej. No já taky. Ale až teď. Jo, 42 koldů za zombíka. Já si ty prachy budu šetřit, no tam bude něco užitečnější, jo. Než nějaký debilní kladivo za 2 litry, jo. Který nic nedělá. That's it, I'm dead. That's it, I'm dead. Aha, tady po mě jdou trošku. Yes, my lord. Je to trošku agresivní. No, to mám bez jednoho. Yes, my lord. Righto.
Off I go then. Progresivní prostředí. Righto. Je třeba u toho Huntera. Budu moc. Škoda. Alright. Off I go then. Ah, tady je zbůže, nice. No one is available. Yes, my lord. Righto. Off I go then. Nice. Yes, my lord. Righto. Off I go then. Righto. Yes, my lord. Righto. Já potřebuji munici. Right. Jo, já jsem si s ní zapomněl pokecat, já jsem kokot. Righto. Říkej, no. Life newspaper page. Okay. Severní část města. Já jsem si koupil batoh. To zaplavila s infikovanými lidmi a armádou. Ježíš, ty vole, jo, ono to funguje průběžně, takhle. Průběžně zdravá populace se evakuuje z infikovaných oblastí. Až doteď. No, to funguje fakt takhle. Příčina outbreaku, příčina toho úniku virusu ještě nebyla zjištěna. To stačí. Ne, nestačí. Yes, my lord. All right. Kde jsi, Karo, mi map? Já už vás vidím, fajn. Righto. Tak. Yes, my lord. All right. Off I go then. Musím všechno přeložit a přečíst. Aby jsme vyznali ten lore. Ok. Tak jdeme. Munici. Yes, my lord. Já se tady postavím druhou věc. Prodám a munici. Více munice. Tak, můžeme. A kurva. Nemůžu ti nějak šernout itemy, se ne, že? A proč jsi dostal tu reputaci jenom ty? Já si taky, kde je to? Protože já jsem důležitější pro něj než ty. A mám mobil. Máš taky mobil? Nemáš. Mám mobil, ale nemám simkou. Nemám sim kartu. To výmluvy. Já mám mobil a ty ne. Já mám mobil, ti říkám, ale nemám simku. To byl hodně dobrý nápad, hodně tam tu minu, když jdu někam jinam, když jdu za mnou. Aha. Pojďme, lákáme to sem. Jde letter. Já potřebuji nějaký. From the Marine, from the First Street. Kde je First Street? Jsou všechno moje, nebo jsou ještě nějaký tu? Aha, tak tady, to jsou asi moje. Ne, to je za psa, srač. Tady je simka. Já už mám i sim kartu. S mobilem, já vás vidím. Ty vole, já jsem vyházel tolik nábojů. Jsem no, lepší než ty Beren, šel jsem simku už s mobilem a mám, vidím vás teďka. Vidíte i vy mě? Ne. Jak můžeš být lepší než já, když jsi získal něco, co už já jsem dávno měl, Miko? No, protože já vás vidím na mapě. Já to nemám třeba. Ne, ale Miko vidíš, můžeme si někdo skončit. Do prdele. Je ty hovné. Hele, že ty jsi za protější obtížnost. Ne. Ne, tam hrajem napsaný. Poprvý. Řekni ty hře, že to hrajem poprvý. Jo? Ne. To napsaný. A já už vím proč, vy vůbec nekillujete. Nice, konečně. Dobra, tady je ten čoko. Zabij toho čokla, dělej. Darko, chceš mobil se simkou? Jo, mám ještě jeden, já jsem musel za quest. Ty vole, tak ten je celkem dost silnej. 80 goldů, celkem slušný. Bere na tě na sere. Ne. Více, my jsme u těch věží. Jak to, že jsi level 3, ty vole, jak můžeš být vyšší level, že já? Protože umím. Fucker. Bude tam XP jenom u těch věží. Asi jdu vzít jenom hlubáč. Počkej, nešlápat na minu, dobrý. To je moja. No, ale jako, já nevím, co to udělá. Tvoje tady, tady máš. To se simkou. Jako jistota, jistota. Aha, to ti nejde dát, tak to je prdeli. To je blbý, proč se nerozdíl ty témy? Proč jsou takhle rychlý, tyjo? To mě celkem sere. Protože je tma. Fakt? Jo, aha. Dobrý, tak se stáneme k věžkám a půjdeme v noci ven. Proč tady nejdou sdílet i témy, to je za sračku. Tak nic, no, tak nic nedám. No, ty jsi to postavil dobře strategicky. Wow, ta regenerace. To je brutální. Ano, prdele! Utíkej! To regeneruje asi 60 HP za sekundu to pivo.
That's it. I'm dead. Off I go then. Off I go then. All right. Dobrý, mám. Righto. Okay, tam se minu. Tam dát nějaký čokrát zlata. Další Apple. Další Apple. Další Apple. Nice. Righto. Ano. Yes, my lord. Došly mi náboje. Tady je nějaká báze? Tady nějaký nenakoupím tě asi. Nenakoupíš, protože tady nejrozdíl ty tam je. Nebo já ti dám šutry a můžeš je prodat. Nejde. Teď? Nejrozdíl ty tam je. Yes, my lord. A? Jo, aha. Nem, když to dáš na zem, tak... Ne, to už označil, že to je jeho. Nice, jdeme. Vydrž. Jak se tam mám dostat, do té báze? My tam půjdeme společně, Miko. Počkej, já si nakoupím náboje ještě. Tady, engineer potřebuje úkol, ale já se to nemůžu dostat k němu. Je nějaká brána. Je tam na explozivní. Explozivem, to odprásknu. Miko, hlavně to neodpaluj. To odpalím. Ne, to není dobrý nápad, Miko. Nic se nestalo. Počkej, co děláš tam? Jo, tady jsem na byl. Kos? Já našel na kose. Ale prosím tě, já mám lepší reputaci než ty, já za nima přijdu a nějak si domluvíme. Hoď tady tu retu, prosím tě. Na kos. Ok, Ukanda, to tam na musíme kos. Zabít. Dobrý. Jdem dál. Jak tu item tady? Ukanda, na kos. Jo, když jsem zabil víc zombíku než ty, tyjo, tak... Hej, tyjo, to je tím levela, nebo že to tak killujem? O kurva. Ok, takže stáhnu se zpátky. Už věš. Otevřete tu bránu, vy mrt. Nice. Měl bych hrál. Já vím, i ten burger. New quest. Jak to, že ty vole seš tak... Vy jsi to vzal ten quest. High glory. 100 dřeva. Vy jsi to vzal ten quest. Aha, nakup si 50 energy tyčinek, no tak ty vole. A to nemám prachy ani já. Já mám prachy jenom na 48. Jste udělali ten quest? On se udělal level 3. Level 4. Já... Udělal level 4 jak prostě. Jak jsem dostal do té báze? Ty vole, Revar je 100 dřeva. Jo, počkat, tady no, máš. Jdeme. Já tady má. Ty vole, ale on to furt chodí. Jo, tady mám by to možná šlo, ne? Ne, asi ne. Počkej. Ty vole, hej, oni jsou nějak moc silní. Jo, tady mám, by to možná šlo. Musíme ty věže postupně dávat výš a výš. Yes, my lord. Ne, tak lidi nechám tady, ale já se potřebuji. Yes, my lord. No víš co, jeden bude defovat a další bude jako tady hledat. Už mě vidíte na mapě? Jo, já tě vidím furt na mapě, Miko. Předtím jste mě neviděli. No, viděl jsem tě. Já nemám výhled, já na to seru, já to proběhnu. Běžím za tebou. Tak hodník aspoň po Mark Westy, ne? Righto. Ne, to vypadá jako nenapadlo. Je 30 cooldown na výšky, hodíme to až budeme v prdeli. Já jsem trošku v prdeli. To byl špatný nápad, to byl špatný nápad. Nevšimej si mě. Oni, utíkej, utíkej. Ježiš, tady je ten červený hajzl. Jo, tak tady si hodím výšku. A hodím si sem minu. Cooldown. A pojď ty zmrdat, jo. Ty vole, a doufám, že chcípne. Nice, ty vole. 200 goldů. A do píči. Tak ty vole. Zdráme. Tak tohle mě těžce odjebalo. No, není dobrý být takový solista. Viděl jsi ten speed úplně? Jo. Kurva, on se znovu dal. Potřebuji větší damage. Nice. Pojď. Jdem do něj. Kolik zastal? 68. No to moc není. 57. Jdeme dál. Mám už jen 9 nápojů. Aha. Já tě budu krejt, neboj. Aha, tak to je shit. Ježiši, kolik teď těch zamlouků je? To je hodně blbej nápad tady. Ty vole, dívej na toho obra!
A to je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli. To je v prdeli. Tady je nějaký zombie rytíř pod zemí. To vůbec za tebou neměl chodit. Co děláte? Nemáš zač? Nemáš. Proč jsi umřeli? Ano, umřel, já ne. Proč umřel? On se obětoval, abych já mohl žít. Doufám, že teda taky chci pět teďka. Bere našeho machine gun, Bere nemůže umřít. Máš machine gun? Jo. Tak ho použij, ne? Já se ho bojím použít. Mám 300 goldů. Chcete někdo? A můj bože. Je tak fucking goupý, ale já si umřu. A použij to, ukáž, jak to funguje. Jako... Já bych potřeboval spíš HPčka, než, ale taky náboje, že? To prdele. Nice. Náboje potřebuji taky, no. Zabij toho villagera, ten villager je velice důležitý. Ty bro, jak se tady rojí úplně. To vy zmrdí, tady to máte. Chtěl si dokoupit backpack. No, ten moc jako... Když furt umíráš, tak jako... To není zas tak dobrý. Tady ještě nějaká brána, to asi nejde někde projít. Takže pistol zahodíme. A náboje. A kurva. Kudám a náboje. Takže tu pistol si necháme. Tam máš jo, HPčka, jo, málo jsem zapomněl. Ježíš, on neprodává backpack, že už ho nemá. Ne, na prdy člověk cipne. Jak to, že už nemá ten backpack? What? Dostal jsem chuť na burger, když ho teďka vidím. Ježíš, kurva, to se dalo použít. Tak já jsem těžký mentál. Ty vole. Jsi nějaký obrněnej, ne? A já jsem s tím běžel jak kokot a myslel jsem prostě, že... Co to máš na sobě? To jsem ukrát někde na zemi. A co to je? Jak se to jmenuje? To je Vesta. To je prdela. Miko, pomoc. Musíme zabít, za chvilku je noc, ono to bude musíme jít semka. Tam se musíme dostat. Polož minu. Yes, my lord. Mělo by to být lepší, aha, už je to celkem velký. Stoj, tady je to fakt rusky normálně, stoj. Já se to došetřit. Co to je, ogoň. No říkaj mi, že mluví rusky. Na poražení. Stoj, suchy. Tuka, ten je. Počkej, zkusím mluvit s těmi villagery, co mi něco řeknou. Ten je. Tak cípni ty děvko, když mi nechceš nic říct. Oj, ne, suk je. Tak. Je to lagu, no, a cípnu. Bere ne, vole, vole, laky mě zabili. Bude host. Já nehostuju. Kde jsem chcípnul kvůli lagu? Ty jsi umřel na lagy? Jo, mě to teďka lagulo, kvůli tomu jsem chcípnul, protože na mě nebylo 40 zombíků. Umřel na lagy, lol. Jak se tohle mohlo stát? Já to dobře rychle proběhnout. Já mám backpack. Backpack. O kurva. Já si můžu podívat, jak je moc... Zabít tu mrchu. Infected. První ulice destroy z 32%, jo. Čipni čivku. Nice. A už si nemůžu oživit, jo? Jako třeba najít náboje. Insufficient gold. More lumber is required. Jak jsi tam dostal, Niko? Tudy má? Jako semka? Jo, zkrátka. Dobrý. Semka? Díky. Tady má, no. Tady nik má. Za peníze, ale umírám. Tady a tady. No a tady to proběhni. Tam asi neměli jít v noci.
Jo, to byl hodně dobrý nápad. Takže jdeme se vrátit. Tady Dark umřel zrovna, víš? Tady, a tady byl ten machine gun, tady. Tady byl schovaný hajzel. Kurva, tak to musím zabít. Do prdele! No. Ano, přesně takhle mě zabil ten zmrt. Takže zase remake. Abych rád zjistil, ale co je tady, já jsem to tam ještě nedostal. Takže remake. Takže quick mission. No.